¡Atención! Let's go.
za chvíli pojedeme třeba i dozadu. Ukrajina dorazila, už to tady střílí. Rusáci proti Ukrajinu. Tamhle brejko novotního, tak to nic. Tamhle máme Mowin, spilky, taky. Autodrom. Jo. Ano, takže ještě zrychlujeme tempo, maximum, jeden. No jasně, tak jedem! Specialista! Čumím, že u nás od něho nabrejt nějak nemají narváno. Tam to mají nějaký polotrázy. Tam měl někdo to nábal. Dobrá snáho, co to dobrý. Uvidíme, začneme jenom napředu. Pořád. Už to brzdí. A jdeme dolů. Takže asi tady pojedeme. Ale tady koneckou dízi mám službu v ramu. Uvidíme. Ale přišli jsme dolů. Je to vrát centrifuga, konec. A je to tady mládečná, to je konec.